A já bych Denísku chtěla, aby si měl jednou svatbu a měl si nějakou hezkou holčičku. Ale to já nechci mít. Měli byste vnoučátka, abych vám je hlídala, dětičky. Vždycky byste mi je sem dali. Co? A já nechci. Proč? Protože to nemám rád. Co nemáš rád? To nechci mít. Budete mít někde domeček, už nebudeš bydlet s náma, my budeme mít klid. Ale co moje hračky, ty tady? Hračky si můžeš jít sebou, ty mi nepotřebujeme. Ale já, když budu mít plný ruce Čím budeš mít plný ruce? No protože Co? jsem to neunes. Aha, tak si vezmeš velký auto a budeš řídit auto, když už budeš veliký. No. Jo. No, Už budeš velký chlap potom. nebudu. Budeš. No. A postavíš domeček. No. Ve Volduchách třeba. No. Proč? Protože se mi to nelíbí. Co se ti na tom nelíbí? Všechno. A jak bys to chtěl? Chci být pořád s tebou. Jo. Opravdu? Ano. A myslíš, že to budeš chtít i za 10 let? Ano. I za 20? Ano. Ty budeš pořád u mě, jo? Dokud máma funí, budu bydlet u ní. Ne, já budu pořád s tebou. My se budeme pořád milovat, my dva. Jo. Ty nikdy nebudeš milovat nějakou holčičku s culíčkama? Ne. Aby si s ní dával pusinky. No, teď já jsem ale tatínkovo. Co? Jak to vymyslíme? Protože chci být pořád s tebou. A s tatínkem taky? Jo. A s Betinkou? Jo. Tak takhle budeme vždycky, jo? Jo. Tak my tě nebudeme říkat, ať jdeš pryč. Jo? Jo. Tak jo. A hlavně abyste na to nezapomněli. No hlavně, abys na to nezapomněl ty. A ti to pak pustím. Až budeš velký chlap, jo? A budu velký, tak budu s váma. Stejně budeš furt s náma, jo? Jo. Dobře. Tak my to nějak s tatínkem vymyslíme teda. Dobře, hurá. Co? Řekl jsem hurá. Hurá, dobře. Tak pusinku. Do foťáku. A ukážeš mi to pak. Aha. Tak udělej.